Přestože je Matýskovi Matouškovi z českého města Jihlava již 7 let, výškou připomíná pouze 4letého chlapce. Trpí totiž vzácnou genetickou chorobou trpasličího vzrůstu. Rodiče před porodem o postižení svého syna nic netušili. O to větší šok zažili, když se narodil. Jak se narodil, tak měl celý nožičky, ručičky zkroucený. My jsme leželi 3 měsíce v nemocnici s malým, byl pořád na takových kladkách uvázaný. Nevěděli jsme, co bude. Diagnóza vlastně zní diastrofický dwarfismus, což je zkrácení kostí, dlouhých kostí v těle. Manželé, kteří nevěděli, že jsou oba nositeli stejné vrozené poruchy, vsadili u miminka na rehabilitace a operace. Těch má malý chlapec za sebou již 10. Cvičit s ošetřovatelkou pak musí každý den. Vyfoukni, výborně. Je to bolestivý, Matýsku? Někdy jo. V takových těch krajních extrémních polohách to může bolet. Ta kyčlička trošku jde míň do toho přitažení, takže teď se snažíme jakoby odporem proti odporu uvolnit ty svaly a dotáhnout tu kyčli k tomu bříšku co nejvíc. Díky těm omezeným hybnostem v těch kyčlích Matýsek v podstatě ještě donedávna takhle si nemohl stoupnout, neuměl, protože ho ty kyčličky nepustily. Já bych už pomalu chodit uměl, ale ještě potřebuju to rozchodit rychle, aby se sem pak mohl si s dětskama hrát třeba na slepou bábu. Vedle nožiček má hoch, který nyní nastoupil do první třídy základní školy, špatně vyvinuté i kosti a klouby v rukách. Tušku drží speciálním stylem, on 3 prsty vlastně neohne v kloubečkách, pouze si pomáhá palcem a malíčkem. Má svůj způsob a jako snaží se, i když je to horší, no. Musíme mu pomáhat hodně. Oblíkání dělá problémy a zavázat tkaníčky samozřejmě to nejde vůbec. Máme na pásky všechno boty a i tak nezapne. On se k těm nožičkám pořádně nedostane. No. Neohne, on neudělá dřep vlastně vůbec skoro. Co ti říkají, že jsi co? 3letej. 3letej, to ne, no. Tak je tak na 4-5 let. Rodiče spolu s lékaři dělají vše proto, aby chlapec mohl v dospělosti plnohodnotně žít. Ač zatím zápolí s běžnými denními problémy, věří, že Matesův stav se bude pomalu, ale jistě nadále zlepšovat. Na delší trasy nebo když jdeme někam, tak neujde. Neujde, bolí ho záda, chce nosit, bolí ho nožičky. No. Jak je třeba sníh nebo nerovnej terén, problém? Velký. Naštěstí má takovou šťastnou povahu, veselou, takže přáli bychom mu, aby byl co největší, že jo. Máme radost, když jsou mu menší kalhoty a že jo.